Rozhodli jste last minute. Nové plavky křižovaly dosud neopálenou nahotu jako mořské trasy mezinárodního obchodu. Než se zrcadla v kabince otočila zády a cenovka z tebe udělala jen další položku výprodeje. Doma na internetu si pak vyhledávala ještě lepší cenu, ztracená ve výsledcích. Jako lomítko uprostřed URL adresy. Lomítko mezi klíčovým slovem a počtem kliknutí. Mezi číslem účtu a kódem banky. Mezi tunami oxidu uhličitého a rokem. Mezi miliardami eur a řeckým dluhem. Lomítko v rovnici, kterou se právě teď počítá, kolik to stojí. Kterou právě teď někdo počítá. A nejsi to ty. Ostrava, část první plakátu. Schoval jsem se zas do podchodu. Sníh zasypával smrtivé nákupy, jako tehdy, když z kapsy na vnitřní straně žeber odcizila rakovina dědovi plíce. Mohl bych ho tu potkat. Boty by ještě něco koktaly o pražských chodnících a tiskla by se k němu obnošená košile, opakovaně vyspravovaná pro dlouhé vyučovací hodiny, ve kterých žákům dokazoval, že všechno se podle univerzálních zákonů sčítá, násobí, odčítá a dělí. Když se během let dopočítají k různému počtu manželství, parkovacích stání a pokojů uprostřed vytěženého bytového fondu. Ale výsledek nesedí.
Jdu podél blednoucích premiér a otrhaných výprodejů a zbytek mi mizí za konci veršů jako nápisy pozde, přelepované dalšími a dalšími plakáty. Část druhá, Warfarin. Řídneš. Ráno tě tlačí močokudné světlo, nutí k další cestě na hřbitov, která tě sněhem dovede jen k ležícímu ožralci nebo otisku čísi ledvin. Z obchodů se vracíš rovnou domů, kde sevřený mezi stěnami žaludku trávíš dny s otlučeným nábytkem, pamatujícím modřiny schovávané před návštěvami za bezpočet obrovsků. Podáváš mi papíry, ze kterých vyčtuji, že jsi měl v srdce sraženinu. Tak ti roztáhli tepny a vyškrábali z tebe, jako ty svou ženu. Na rodinnou anamnézu bereš Warfarin a řídneš, až zůstane jen záznam z nemocnice, ze kterého se kdokoliv dozví víc než já. Pomlčkou k Ostravě, ale je to vesnice. Je tady kostel, stará škola, pár rodinných domků poházených podél trati. Když vystoupíš, leží kolem tebe fabrika, zavřené učiliště, sklady, haly, komíny, sklady a haly. Nikde ti neprodají noviny, nikde se neposadíš, nikde ti nenalejou,
protože tohle je město pro práci a město pro život je jinde. Mají tu malé nádraží, nalíčené polystyrenovým make-upem. Kolik je tady těch kolejí? 20? 30? Můžeš po nich vozit uhlí do celého světa. Můžeš po nich vozit ocel do celého světa. Můžeš po nich vozit auta z Hyundai Nošovice do celého světa. Ale jedeš číst do Havířova, kde chtějí taky takové nádraží. V narychlo spichnutých šatech s vizualizací, s ozdobným lemem ze zámkové dlažby. Aby se do něj mohli schovat před nezaměstnaností, před rozkradenou dobou, před vzpomínáním na utlumený život, před pitomým lirismem počasí a počkat si, než pojede vlak Intercity Regiojet, společnosti Regiojet, který je odveze za dětmi do Prahy. Jaká je předpověď na další dny? Za záclonou ranních zpráv, že
Přinese benzopyrenová poluce od někud z noci, když jsme všichni spali. Nechala jsi mi jen nákupní seznam, který jsem očkrtával mezi kroky v tající břečce. Doufal, že třeba kapky pod okapem konzervatoře budou vyklepávat rytmus pro trubku. Ale šel jsem jinudy, proulkou do prostřed parkoviště, hladce, jako když na poslepu nahmatáš vyholený rozkrok. Kousek dál na špičce ulice tvrdý garážový vřet. Stěny z bryzolitu mě dřív řezaly do prstů, ale teď jen zatepleně objímají auta a nepotřebné věci. Nepřizpůsobivé, protože nekupují kila brambor a sudé počty rohlíků. Později večer jsem si vzpomněl, jak si v kině radila filmové hrdince, s kým se má vyspat, protože bylo důležité, aby to dobře skončilo. Ale jaká je předpověď na další dny? Seděli jsme před televizí a mluvili, až se tahle báseň objevila na vypouklém břiše obrazovky. Nelíbila se nám. Přepnul jsem to. We met just today. Oh, I don't understand everything, so thank you.